Dobrý den, náš den si zkontroloval nahrávání. No, nahrává se to, super. Takže když jsem natáčel jedno video, jsem chtěla natočit, tak se mi nezaplo nahrávání a dneska si jinak dáme oby. Jo. Ne. Pardon, já jsem hrozně dlouho nehrál obíčka. Je to fakt hrozně dlouho. To má tohle. A tady ty oby vůbec ne, takže když... tak to mají blbě udělaný. Někdo to může přeskakovat, ale... dokáže to přeskočit. Jo, že... tady to je takový... tady to, kdyby mizelo, tak by to bylo možná i těžší. Takový to, že jo? Dostaneme se dneska na konec, ne? Jsou mrchy. Proto tohle by se vůbec nedalo do obíček. Vůbec. Klauni. Klaun. Normální klaun, že jo? Karma ho dostane. Prdele. Tam fakt. Hele, budeme tam všichni čekat. Hej. Máni šmejt. Jo, rufikám. Ne? Nechoďte tam, on ti to stejně vymaže. Já říkám vymaže. Je to úplně jednoduchý. Smrt. Fakt ale. Ach jo. Jo, super. To je tak super, vytroj to lidi. Pojďme. Haha, hele, budu skákat. Do prdele. Já jsem fakt úplnej. Fakt ten šmejt malej je normálně fakt vyšmejdovaný. Ten, kdo tohle dělá, tak jako hele, pokud by jsem byl vývojář, aby jsem to tam nedával, protože normální lobby má být prostě lobby, kde oby teda, kde prostě každej, já to říkám, tyhle ty věci, jaký ti někde může to někdo udělat, úplně pokazit celý, tak je to nejhorší na oby. Protože ne, že prostě ti to nedá respawn, že jo, jako normální obíčka třeba. No tak ono ti to nedá nic. A nikdo to ještě tam může úplně bezdůvodně, že ho držet. Aha. Jo, tak nikdy jsem taky trolil, jo. Ale tak to bylo spíš jako... tak to jsem byl jako třeba mi bylo, nevím, 6, když jsem to hrál. Ale že jo, když tam přijde člověk a budou trolit, tak to mi přijde takový... vlastně, že mi to přijde, že ty lidi jsou fakt cringe, jako. Jo. Když takhle dělají, že třeba se dostaneš daleko a tam je tohle. Jo, třeba někdy dole by jsem to dal, jo. Tam by to ještě mohla být nějaká zábavička. Ale když pak jako, že ti někdo třeba tady, bum. Tak jsme uzelený. Hej, vidíš? A můžu jít takhle se strkat, jakože ono tě to jako posune, jako, ty vole, tady tak, to vymyslené dítě. Si řekla, ale vývojář bude, ale má dítě, pojď si to zkusit, jo. Si to zkusit.
Šmejt. A vidíš, ty banánové šupky dávají takhle, já jsem se jim jen tak vyhnul. Tady to ještě chápu, že může být trochu těžký. Jak říkám, může to být těžký? Kamo, já nechci. Už tam nemají checkpointy. Jednou spadnu. Tak pojď. Tak pojď. Tak pojď. Hezky, hezky, jsem mega dobrý. Je kopírko. Yes, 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 yes. Pojď, a pokud tam někdo bude trolit, tak... Jo, bude trolit. Já mu to vítr. Prankovat, že ho svýho kamaráda. Kamarádi se hodně prankujou, že... No ty nejlepší. Nej máš aspoň jistotu, že tě neopustí. Mám ještě nápad, co ještě tady někomu můžeš udělat prank. Ale nebudu to říkat, že pak, když to budu hrát někdy znova, tak to, že jo. Haha, jsem ti utek, teď. Tohle ten je fakt dobrý. Tak asi co tady dělat? Tak jsou to fakt To byl konec.